Jak vlastně vnímáš teda tady v té doby, co vlastně nastoupil ten, ten Andrej Babiš, tak vlastně nemáme tady výrazný politiky, ty vždycky říkáš nebo často používáš tu větu, že máš největší zásobu SMS-ek, tmrka, topolánka a nebojíš se je použít a vnímáš to a pak jsou tady jako lidi třeba jako Pavel Novotný, který si teda jako umí získat pozornost ano. těch médií nějakým způsobem, co si vlastně o tom, třeba co si myslíš třeba o tom Pavlu Novotném? Já ho znám Což... dlouho a... Zajímavé, jak je možný, že se prostě ze, ze, ze starosty městské části, o které ani většina obyvatel tohohle města neví vůbec, kde je. To byla moje první otázka na hodnýho, na kde jsou tvoje řepově. Mm -hmm. Tak vám se řepovím samozřejmě. Já vím, kde jsou, <laughs> skvělé místo, ale jak je možný, že on má jako nejvíc, že je vlastně nejviditelnější politik DS? On Protože je... umí s médiem, že jo? Mm. Vy jste to tady měli, no. no. Tak, tak on prostě umí dokonale s a stejně jako to, stejně jako to umí prostě v Americe Trump, stejně jako to umí Johnson, jo, což je mimochodem bývalý novinář, jo. Mm. Stejně jako se to naučil, naučil tým Andreje Babiše, lidi kolem Andreje Babiše, prostě ta politika, jako dneska tohle to bohužel asi vyžaduje, jo. Tohleto... Ale ne, to, on jako i výrazný, prostě, my jsme ho tady měli. Je výrazný. Tři, tři hodiny byl schopný nám povídat nějaký, nevím věci, jak loví raky, já nevím, v dalejském rybníku. Ale jasně, nebo co tak to tak on do... dělá, on to přece dělá jako jeho postata není jenom to, že dává, že, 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 že tam otevře památník vlasovcům. No, no tam taky prostě chodí čistit rybník a chodí řešit ilegální ubytovny a o tu já tam nebydlím, ale mám dojem jako z toho, co to vidím, že se o tu městskou část fakt jako stará. Jo? Jako že... tam někdy v řeparích. No jasně, tak my <laughs> jsme tam byli podívat na ten památník. Yeah. Jo? Yeah. Jo. Takže a navíc navíc rodiče mojí ženy bydlej, bydlej, přes ulici tam jako ve stodulkách. Takže, o na Lužinách, jsem se byl podívat. No. Ale on je výrazné, jako někdy to, někdy to přepískne, to, jak byl u toho soukupa v jiný aréně než já, teda, ne. toho, tak tam mi přišel přemotivovaný. Jako hmm. to, jo, že to člověk běhne na hřiště a dostane hned červenou. Jo. Steven, že já poslední zápas na Liverpoolu. A Ale zase z toho vznikl ten mem s tím koštětem, že jo? Já jak tam měl to, připravený, to, to tohle, tohle, on umí. To bylo jasně, jako geniální. Jasně, jasně. A teď je otázka, jestli je zatím něco víc. Jo? A já si myslím, že jo. On no, nám tady řekl, že chce kandidovat do poslanecký no,

nebudu říkat, jak to dopadne, protože já si vždycky zmílim, jo. Ale on prostě pro tu ODS je důležité. Jako ta ODS se nemusí se to těm, se to Janu Zahradilovi líbit, jo. Ale jako Jan Zahradil prostě dělá jinou politiku, většinou teda už teď na Facebooku a na, na Twitteru, a, a, v Evropském parlamentu, kde je prostě daleko, ale ten novotný je v první linii. A někdo takovýho, někdo takovýho jako musíte v té politice asi mít, protože prostě máte soupeře, jaký máte. Podle, podle, mě on jde hodně po tématech. On, když tady byl, tak nám řekl, proč byl zvolený. Že on mu ten poradil, jaký jsou tam témata místní, přesně řekl, já nevím, ilegální ubytovny, já nevím, nějaký bordel tamhle v řeci a podobné věci. Ačkej, ačkej, on, to, on to řekl tak, tak jim... on se, prchal se ho zeptal, jako jaký tam jsou dvě hlavní témata v řeporích, on mu řekl, to jsou ty ubytovny, my tady nemáme prostě rádi Ukrajince, ale máme jich tady hodně, tak mu řekl, tak budeš bojovat proti ubytovnám. A druhý téma bylo, že spalovna nebo něco takového. A, a, pak řekl, a on si dal pak do toho volebního hesla jako spalovna a další ubytovny jenom přes moji mrtvolu a tím to vyhrál. Ale mezi tím, jako během těch tak obešel všechny ty voliče. A, a teďku, teď, jestli, jestli, jste si všimli, tak teď začal mluvit o, teď, jakoby proti komunistech a, že, a řekl, že, že, když se stane poslancem, tak zakáže po, po komunistickou stranu. Což si myslím, to, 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 to je, to, je, blbost, ale... <laughs> není, není, to, není, není to uskutečnitelný. Není pánu, to uskutečnitelný. Ale není to, um, ztrálí, ale ale je to téma, nebo je to prostě jedna z těch hlášek, kvůli kterého poměrně dost lidí si myslím bude volit už jenom čistě kvůli tomuhle. Já si myslím, že tam jako platí jedna věc. Jako všimněte si, že, ty, že teď se tady minimálně v té Praze jako profilují prostě politici, kteří jsou narození v 80. letech. A to není náhoda. No, jako tady prostě musí být asi z té jako strany veřejnosti, která je permanentně na pojažený staně, tak jako Příští ústě Petr Fiala to taky nezachrání. Jo? Hmm. Miroslav Kalousek, ročník 1960, taky víš, že svoje už odevzdal v té hmm. zemi. Jo? Takže tady, jako, teď máte nejvýznamnější jako, hřiba, Ondřej Kolář je tady u vás na šestce, mm. jo, nebo viditelný v poslední době, všichni spojení prostě s tématem trošku jako zahraniční politiky. Nicméně oni prostě říkají těm tý frustrovaný základně svý, ať jsou to Piráti prostě, nebo ODS, nebo Topka, jakože budou ty jejich zájmy, jsou schopní hájit jako významně, se toho nebojejí a že vědí, co je pro ty lidi důležitý. Jo. Samozřejmě jako vztah s s Čínou není jediná věc, která je důležitá pro voliče ODS, no jo, mnoha ani Pirátů, ale jako jsou na tom viditelní a jako zdůraznějí se jako silní politici, nebo zobrazují se sami sebe jako silní politici, kteří prostě ve chvíli, kdy ta země prostě jde zahraničně politicky úplně jako do kytek, hmm. tak říká, počkejte, tady jsme pořád ještě my a my hájíme vaše zájmy, jo, hmm. A na tom vlastně stavějí celou svou sílu, jo, která může hmm. být jinak jako diskutabilní a jsou to prostě mladí politici o deset let mladší než jsem já, což je na tom smutný teda už, jo, který prostě jako by tu politiku chápou jinak, dělají jinak, než, než prostě ta parta, která seděla celý život ve sněhu, což mimochodem není nic dehonestujícího pro mě. Naopak, jo, lidi, kteří jsou mnohokrát zvolení, tak asi svoji práci nedělají špatně. Kubera. Jasně, Marek Benda, já jsem velký fanoušek Marka Bendy, jestli se to tak dá říct. To. Ale prostě, jakoby ta jejich doba byla rozhodnutá v jejich neprospěch, jako mm. ten závěr. Andrej mm. Babiši prostě vyhrál, A s tím Babišem zřejmě může, může jakoby soupeřit asi zase jako, jiný typ politika, stejně jako on byl jiný typ politika, a zúčtoval s tou dobou bohužel, jo, předchozí, tak prostě teďka jako on asi vyžaduje i jiný typ soupeřů, než který, mu dlouho, který se mu dlouho stavěli do cesty. Byť jako udlali asi jako spoustu práce, která jako je nutná v té politice dělat. Jako je pravda to, co říkáš s těma novými tvářema, i z toho pohledu, prostě vemte si, jak strašně moc se Praha za posledních já nevím, 8 let změnila, jako jak, jak kupředu, s, tím, s tím, růstem, jak všechno se mění, podívej se kolem sebe, co tady jako se děje. Na My no, myslím, myslím, že, myslím, že teda Peha má, jako, a to říkají jako ty kritici toho, těch posledních let mají trochu pravdu, že prostě poslední věc, která tady byla jako velká, byla tunel Blanka a, no. a metro do sklepa motelský nemocnice, což je bohužel už v obojí pět let. Jo. A druhá věc, to se děje ale v celé České republice, jako vám si, ty si dálnice, no, jsem, jako kolik dálnic se tady no, postavilo. No, baje, ho, že, no. moje, moje Leznice, že jo? To no je, železnice, že to, to, je, podobný případ. No. Jasně, ale, ale, jenom chci říct, že samozřejmě i tyhle ty politici nevystačí jenom s tím tématem, jsme odvážní na Rusko, vem si mm. tu sochu odjeď. Číňani nám nebudou říkat, jestli pojedeme na Tajván a Pavel Novotný si může postavit, no, oni budou potřebovat jako nějaký jako další věci. Jo? Já, myslím, že lidi jsou primárně hladoví nejenom potom jako po nových tvářích nebo po prostě nějakých to, ale oni chtějí vidět, že někdo skutečně řeší ty problémy. Což konkrétně třeba ten pa, pa, novotný si myslím, ano, že ukazuje. Ano, tohle to umí třeba. A je to tedy jako blbý srovnání, ale mám pocit, že ještě než jsme měli rozhovor s tím Pavlem, tak jsem se díval mu na, na YouTube ODSky a ten, ten jeho projev, který on tam měl k tomu, k tomu kongresu, měl snad 800 tisíc skládnutí. Tyvo, no, tak, to bylo taky jako velká jako chvíle, že to vypadalo mm. prostě jinak. Jo? Jiná věc, jak je to kompatibilní celkově s tou stranou, což je mm. občas asi problematický, to je ale, druhá věc, no. ale zase jako jestli to dokážou dobře využít a potlačit slabiny, který to má, jo? tak proč ne? Tak, tak on bude místo předseda té strany časem, nejlepší předseda možná. Jo. Hmm. on tyhle ty ambice zjevně má, to, to, když chce do sněmovny, tak co pak chcete tyhle jiného? No. Hmm, hmm.